Arošku, slyšíme se. Tak jdem na to. Tak napínej, Papa Alfa. Papa Alfa, napínej. Papa Alfa, napínej. Papa Alfa, napnul to. Afrirad Radio, Papa Alfa, Zvendrahan vlastně. Zapnu to. A zapnu to. Přidám radio Papa Alfa, Flash, dráha 20. CUT, prostor mezi třetí čtvrtou a hlaš. A Freeland Radio z kartivo 421 4 po větru pravého okruhu dráhy 26, podvozek vysunul zajížděn. 421 4 pokračuje. Po větru. Po větru levého okruhu dráhy 08, podvozek vysunul zajížděn.
2.1.4 v finále dráhy 2.8.